Přesně takováhle atmosféra opět panovala v pražských Holešovicích, kde se jako tradičně konal festival Night in Explosion a který opět přivítal hvězdy 90. let. Chodíte každý rok? Jsem tady poprvé, super, jsem nadšenej. Úplně poprvé. A musím říct, že to je fantastický. Jezdíme sem s kamarádkou každý rok a užíváme si to tady. My to užíváme, prostě úplně skvělý prostě. Babička, přítel, malá, protože jsou to vlastně 90, hlavně je to moje mládí, že jo, takže miluju to. Atmosféra super. I love your energy tonight. Yes. Venga Boys, Unlimited, Ice MC, Rednex, Daisy D a Technotronic, Fun Factory, ale i čeští lunetici rozparádili fanoušky většinou takzvaně odkojené na pořadu ESO s Terezou Pergnerovou, která mimochodem i s Pavlem Cejnarem tuto akci uváděla. Na koho jste se nejvíc těšila, kdo vám udělal dneska radost nebo udělá ještě třeba? Já stále čekám na tu Unlimited. Rednex, protože jsem tancovala country tance. Hlavně se těším na Safri Duo. Fun Factory určitě a Lunatic. Tancuje s náma malá, prostě 90 miluje a nejradši má tu Unlimited. Takže nejvíc jako miluju DJ Boba a dneska momentálně se těším na Safri Duo. Dámy a pánové, přicházejí Safri Duo! Letošní ročník sice provázelo aprílové počasí, ne jako v předchozích letech, kdy pálilo slunce, ale i tak si to všichni užili a fanoušci přijeli z různých koutů České republiky. Přijdete příští rok, když vidíte tu atmosféru? Určitě, jako každý rok tohle si nenecháme ujít, protože my jsme prostě 90kový děti a je to prostě bomba. No zrovna jsem říkala, že to kopím hned v té první vlně a půjdu. Už v průběhu akce někteří objednávali vstupenky od Ticketstreamu na příští ročník. Lucie Sinková pro Ticketstream.